Tak se podíváme na nové boty Nike Air Max Command Leather. Tak jak se můžeme teda podívat, boty jsou vyrobeny z černého koženkového materiálu v doprovodu takhle vlastně se stylovým znakem značky Nike na levém a pravém boku boty. Zde na patě můžeme takhle vidět stylové logo s nápisem Nike Air. A vlastně takhle černá podrážka. Zde si můžeme ještě všimnout stylový vlastně nápis se znakem Nike na jazyku boty. A pojďte si tedy pořádně prohlédnout.